Vítám vás všechny na obci, všechny příchozí, kasu, muziku a jsem rád, že jste dodrželi slovo a právo po mši přišli vrátit na obec. Chtěl bych poděkovat kase za pěkné dodržování hodových tradic po oba dva dny a za to, že jste se slušně chovali a rozdávali radost po celé obci. Chtěl bych poděkovat také všem, kteří se zúčastnili hodových příprav, zajištění všeho, co je potřebné na hody, tak aby proběhly v pořádku, také za přípravu trolů doma v rodinách a doufám, že příští rok se opět zde v době na hodek setkáme. Takže ještě jednou vám všem děkuju a muziko, ještě naposledy zahraj. Děkuju moc, děkuju.
já udělám video. Cože?